Volaných trojice, neboli noví hrdinové. Takže my se v dnešní první noční show podíváme živě live do Philly, víte? Takže myslím, že naši noví hrdinové jako Vašek, Franklin nebo Monča budou nadšení, protože to bude taky jejich první noční show. Slyšeli jste ty novinky ve Spodvědnici, já myslím, že vás to muselo dostat, než to teda dostalo. Tak jdeme do té Philly, jdeme do Philly. Lepší zůstanou. Jo, flashbole. Prostě na to máš. Jo. Ježišmar. No, Tome, příště, já nejsem žádný přízdíčák. Ten budou nikdo vyjebávat nebude. Konec. To bylo hardcore video z Philly. Viděli jste to všichni? Myslím, že si Vaška pozvem, jak si to vzpomeníte. A zítra všechno uvidíte v normálním přenosu. Máme tu hardcore na to aktuální. Získám svý výkonem, jako hlavy, jako právoží. Lepší zůstanou.